Čau, jak můžete vidět, mám tady kočku a Trabanta, který je opískovaný. Opískovaný je, prorezlý taky, ale třeba tady, tam něco má být určitě, třeba železo nebo tak. Ale to je jedno, to se teď nebudeme řešit, to řeším já a vy se díváte na motor, který možná složíme v dalším díle. Tady v tomhle určitě ne. Vždycky. Když jsem mal ten bodec, jsem na ten tutoriál. Aging Wheels. Teoreticky. Kdyby se, No. Tak já bych to rozsvíkl. kdyby se tam dala vazelína, tak mi to bude držet. Rebuilding the gearbox. No, Gearbox. to je hodně gearbox tohle, no. Máš pravdu? Assembling the engine. To mi připomeneme učitele Ivateček včera, on si reálně pustil tutoriál, aby věděl si, jak nás to naučit. Crankshaft seals, crankshaft pulley, crankshaft, no tak ten porod, to už má složené, že? Pomůže. Když na to dám vazelínu a pak ji vezmu čističem brzd a vystříkám ji ven. Jakože to vazelinou přilepíš, Jo. jakoby. Jakože zní to dost kvalitně a proč ne? Protože jako takhle to nikdy nepostavím, ani kdybych tu už na tom vole ten vyjebaný hliník, vole. Super. To jako nepostavím, ani kdybych chtěl. No ano. Tak víš co, pak to GoPročko si dej tak, ať to tady. Jsme možná nemuseli grafovat. Jako teoreticky. Nacisticky. Drž tu klikovku, prosím tě. Drží. Ne, za to nemůžeš držet, vole, když je to Nevím, za co to chceš držet. No přesně tak. No přesně tak to držím. Nebudu dávat takhle. Aha! Inženýr? Inženýr, vole. Vysoká škola života. Vysoká škola demence tady. Protože ono to je tak jako přesně na rozměr, že? Že by to nemusel hned vypadat. Aha. Mobil. Dobré, Nemusela by to nevypadnout. kola se to drbu, že? To posvítím. To se ti rozpítí, vole. To nevím. Hlavně to foďu. To natáčím. Jakože máš close-up. Jo, protože tam to na to nevidí. A no, ví. Víš tak, ať si to rožne třeba. Počkej, tak tvůj operace akcí tohle. Kolik máš času? Třeba, že málo. Dík. 7 minut. Ale to v klidu to tam stihnu nastrkat za 7 minut. Minimálně to jedno. No a když na mě počkáš do soboty. Když teď řeknu tato, že mi to podrží 3 minuty. No. Zatím to vypadá nadějně, ale. Myslíš, že takhle to jsou druzí v NDR zamýšleli? Jo, určitě. Ne, vole, tady na tom šrotu se nezamýšlelo. Na tom šrotu se zamýšlelo jenom jak ušetřit. Podle mě, Možná bys si nemusel klepat, že? jako možná bys to mohl tlačit větší silou dolů, protože... Já mám na plavaku borca, který taky stavil Trabant, nebo něco dělal s Trabantem, měli Trabanta. Se zeptal, jestli náhodou nerozebírali klikovku. Dělej, to bych mohl Držet mi to, že? držet tady. Podrž mi můj kroužek, prosím tě. To je bolest tohle. Čo? Tratíš válce. Jo, i kdyby tam byla ta vazmína, tak to bude úplně bombově. Tak Subaru, tratíš válce. Tak ne asi. No, já si myslím, že tady na tom taky hodně rychle. A tak jako, já je zatím kupovat nebudu, že? Nemám peníze, ale ono to pojede i bez nich. Z kopce tak maximum. To bych neřekl, že to pojede bez ní. Jakože bez těch nových, že to pojede i na ty staré. Já chápu. Jenom.
My pak pošli tady toto rychle video, to stínu rychle zeditovat. Bude to na YouTube? No, časem. Teď bylo. To ještě ten jeden, že? Protože já nevím, já bych tam možná strčil tady ty věci. To se tam bude dávat, to patří tak nějak. Ale já nevím jak. Jestli tak? Myslí ti to 5 minut. No, tak ty. Nestresuj! Prosím tě, odemkni tvůj telefon, jestli to zvládneš. Je to tam mělo by to být otevřené. Tady. To je motor. Tady ty věci tak. Ten je tak. Ten kratší. Jak kratší? No Jakože tady to je nižší. No, bude to. No, to tam jasné. Kámo, Pozor na to, níž, jinak už tratíš válce. super, vidím. Slyším. Já rád potracím. Děkujeme za info. Vyplepej se. Jestli jdu začít znovu? Ono. Už bych začít, je? Jak hodně toho spadlo. No říkám. A hoď se tam nebude ta díry. No, tak to asi nedám, že? Z druhé strany. No, takže to jasně dáme. Mhm. Tady někdo přemýšlel, ty vole. Co divím. Počkej, tam ještě patří pružníky. Jo, masivní, kolik za to dal? Nevím, asi 5. Pružníky byly do tušky možná. Jsi mě početl spolužáků průpisky a pochrast toho pružiny. No tak nějak asi. 1. A to je... 2. To je jaká dlouhá. Jo, takhle díry. Teď je neskurví, jak ty minule. Sice netuším, čemu jsou, ale dobrý. No, já taky ne. Ale hlavně, že tam jsou. Přesně. Jak moc ti tam chybí těch? Zatlač ho. Tlačím a nic. Tak ho pustí. A s tím jsem za další. Další. No, drž to jenom jednou rukou to drž. Kurví. Ne, před. Kolik chybí tam z té strany, jakože? Třeba dost. Tak to je super. Že? Kolik je? 17,8, tak jedeš nebo je? Tak jej. Jebane si to udělám nějak. Ale tak nemůžu to pustit, nebo mám to pustit? No, pust to. Tak jo. Tak pojď. Užívej. Užívej v depresích tak maximálně. No přesně. Já si to při golfu, tak co řeším? No nebo. Podej mi tu golfu, prosím. Tak šus. Někdy přijdu, třeba v sobotu, ne vždy.